Já jsem samozřejmě zklamaný, že jsme uhráli pouze bod. Na druhou stranu ten zápas se pro nás nevyvíjel dobře. Rozočarovaný jsem, že spíčeli jsme samo pločka. Mač je či vrveš dobře za nás. Zgrakl dobrý mač. Myslím si, že výsledek ovlivnil hlavně první polovina, když jsme nastřelili ty břevna, měli jsme další dvě situace, kde mohli dát první gól, a to si myslím, že by pro nás bylo hodně výhodné. Mač se rozvíjí tak, že prvotu po vreme celихме dva pěti kredity i starovahme още няколко положения, които може да реализираме, и това даре така сериозен оттенък върху остатъчния развой на мача. Пак сме затопикали, протože соупеж достал до ведení. След това изостанахме и в резултата. A uhráli jsme pouze bod, a samozřejmě, že pro nás nevíme, jestli to je zisk nebo ztráta, to se uvidí až na závěr soutěže. I na kraji na mače spečelichme samo točka, което ще се види чак на края на първенството, дали е спечелена точка или загубени две. Днеска то беру яко ztráta. Днеска това го приемам като загубени две точки. Заповядайте за въпроси. Tak já s váma souhlasím v tom, že si myslím, že dneska jsme měli obrovské držení míče, nebo my jsme měli hodně pod kontrolou. Съгласен съм с това нещо. Освен това имахме достатъчен контрол на топката в проценти, владението на топката. Ale na to, kolik jsme právě měli míč pod kontrolou, jsme nebyli dostatečně produktivní v útočné fázi, a to vlastně rozhodlo o tom výsledku, který nakonec byl. No to ani dále rezultat v kraji na krajišce, tak to u svém bodeně to top, který zpustáhme strašnou novou použení, neuspěchme to odběležíme poveden gol. Samozřejmě, že to je příčinový soupeře, který organizovaně bránil, a my jsme se asi v některých fázích těžší pro sezóně jsme asi chtěli. Разбира се, заслуга на това има и противниковия отбор, който се защитаваше много добре, много организирано, и не ни оставаше много възможности за, и пространство за атака. Продължение на въпроса, оказва ли прекалено голямо влияние на състоянието на Кеша? Самозрейме, че мислиш, че имате два зранени играча в доутъчна фаза, а то е Джорджиньо и Кешеру, так е то учите ослабени. Когато имаме двама основни играчи в атака, които са контузени, какъвто е Кешеро и Жоржино, разбира се, че това е сериозен проблем за нас.